Jsem zpátky z Rumunska. Nechal jsem vám tady nějaký videa v tom mezičase, takže doufám, že jste se nenudili. Byl jsem u těch vlastně tří, nebo u stadionu těch tří největších bukurešťských týmů. Z nich jeden už je pro další sezónu druholigovej. Obešel jsem stadion Farul Konstanca, kde nebylo toho moc vidět. Přemýšlel jsem, že bych z toho mohl udělat nějaký krátký takový ani ne tak informativní, jako spíš zážitkový video, protože o samozřejmě nějaký informace o rumunském fotbalu a těch klubech mám, můžu dohledat a tak dále, až bych vám to tam hodil, ale nejsem odborník na rumunský fotbal, to v žádném případě, takže by to bylo spíš takový trochu lajštější a spíš kombinovaný s nějakýma jako zážitkama a zajímavostma, co jsme tam viděli, potkali a tak dále. Takže pokud byste měli o takovýhle video zájem, tak mi to napište do komentářů a já se pokusím něco takového spáchat. No a proč jsme tady? Jsme v Košicích, máme za sebou prvních 7 kol sezóny, hřejeme se na prvním místě tabulky, ačkoliv forma v posledních zápasech šla značně dolů a určitě to nebude tak jednoduchý, jak se to tvářilo v tom prvním videu. Ale určitě je to lepší, než bylo moje předsezónní očekávání. Takže let's go. Ahoj, vítejte u, jestli se nepletu, tak 8. epizody série Tak trochu jiná slávě. Měl jsem teď vlastně 14 dní, přes 14 dní skoro jsem to neotevřel, to FM-ko, takže teď, když jsem to pustil, tak spousta věcí je nová, v ozovkách nová pro mě. Absolutně jsem si nepamatoval, že jsem podepsal nějakého pecháčka, ale očividně jo. Trošku se to z mojí hlavy vykouřilo, musel jsem si i připomenout nějaký ty zápasy, které jsme odehráli, jak to probíhalo. Takže mějte se mnou trošku trpělivost, že nejsem tak moc v obraze, jako jsem byl třeba v tom minulém videu, kdy jsem to hrnul jedno za druhým. Takže pojďme se podívat na přestupy, které jsme udělali. Odešel nám Daniel Kaleta, což jsem si taky nepamatoval, odešel do Senice zadarmo, měli jsme ho na té non-contract bázi a smlouvu s náma prodloužit nechtěl, nebo prodloužit, podepsat stálou smlouvu ve chvíli, samozřejmě, kdy už Senica pro ně přišla, tak už bylo pozdě, takže v tu chvíli už měl oči v Senici. A nakonec to podepsal u nich, odchází teda na volný přestup. Ale jeho loňská sezona nebyla bůh ví co. 4 starty, průměrný hodnocení 6,45, takže něco mi říká, že nepřicházíme o žádnou superstar. No a naopak jsme přivedli dva hráče z Česka s podobným jménem, hrajícím na opačných stranách hřiště. Prvním je Honza Pechanec, 20 let, 30 euro týdně, 2,5 aktuálně, 5 potenciál. Takový ofenzivní hlavě obránce. Kromě fyzických atributů a odhodlání, toho v jeho hře moc není. Postavili jsme ho dvakrát do základu v lize, bez toho poměrného hodnocení 6,6, což není žádná sláva, ale v poháru v jednom zápase vypsal gól a asistenci. Trénujeme ho na to, aby byl schopný hrát klasického levýho beka, když k nám přišel, tak vlastně tohle byla jeho jediná pozice, kterou byl schopný hrát. Takže ten čistý levý back není pro ně úplně přirozená věc, takže ho tam přetrénováváme. Minulou sezónu hrál divizi B za Brandýs nad Labem, 27 startů, 1 gól, 4 asistence, hodnocení přes 7 na levýho obránce slušný. Ano, a tím druhým příchodem je zkušenější hráč, 26-letý Michal Pecháček, 160 euro týdně, hvězdný hráč, 4 aktuální, 4,5 potenciál. A má zkušenosti, kde si reálně zahrál. V Příbrami si reálně zahrál první ligu, v Jihlavě si zahrál první ligu. 8 zápasů za Znojmo v národní lize minulý sezóně za Horky nad Jizerou.
OK, divize C, 30 startů, 7 gólů, 5 asistencí z pozice pravýho obránce. Myslím si, že hodně solidní. No a jelikož... No, tam se dostaneme. Potom teď jdeme na zápasy. Po tom výprasku, který jsme už štědřili Michalovcím, jsme jeli na Liptovskou Šťavnicu, což mělo být teoreticky nejslabší tým z celé ligy. A vyhráli jsme tam 1-0 golem Marcela Tancoše. 1-1 s Komárnem, Cornel Salata, legenda, 37 let, 40 startů za reprezentaci. Už hraje v Komárnu čtvrtou sezónu, koukám. Tak poslal Komárno do vedení, ale Vladimír Pida, 94. Korigoval na 1-1, pak jsme doma absolutně rozstříleli Slavoj Trebišov. Čábavání 2 góly, Marek Kostka 1 gól, Karsten Ajong 2 góly a David Guziňák 1 gól. Pak pohár, první kolo, velké Leváre venku. Bylo to zase neúplně jednoduchý, jak už ty úvodní pohárový kola bývají. Šalková na penalty, teď velké Leváre. Alex Michalov 35. 1-0 pro nás. Následně penalta pro velké Leváre, 84. minuta 1-1. Vladimír Pida a Honza Pechanec to tam dotlačili a dvoma gólama v 90. minutě jsme ten zápas rozhodli. Následně jsme na Inter Bratislava, na půdu dalšího nováčka, kde jsme hráli 4-0. Marek Kostka, René Holáň, Kristian Polák a Čaba Váník. Pak přišlo bohužel zaváhání s Petržalkou, kde jsme vedli 1-0 v poločase, ale Petržalka, jak tyho Petržalka, to bohužel zvládla otočit a dvouma gólama ve druhém poločase, už v podstatě v závěru druhého poločasu, ten zápas se točila na svou stranu, ale pak jsme převedli něco podobného my na Skalici, kde jsme prohrávali od 5. minuty 1-0, Simon Stachura vyrovnal na 1-1, a pak jsme dostali další dva góly, ale Karsten Ajong odmítnul nechat všechny body ve Skalici a s dvouma gólama zařídil remízu 3-3. Dneska nás čeká Senec, druhý kolo poháru venku a následně Banská Bystrica doma, která je 7. aktuálně v lize. Můžeme se podívat na tabulku, je to dost vyrovnaný. V podstatě mezi prvním a 9. je 4 body, takže vlastně nic. Všechny ty týmy jsou v podstatě vyrovnaný. Až vlastně po nějaký, no podnikám prostě, jako jediný, kdo je vyloženě špatně na tom, je Inter Bratislava. Všichni ostatní jsou naskládaný v 8 bodech a všechno je naprosto otevřený. Zatím fantastickou sezónu má Čába Váník, který ale je bohužel aktuálně zraněný. Kdysi ze 3 zápasů základů a 2 z lavičky, protože jak máme to pravidlo pro tuhle sezónu, že hráč s nejlepším hodnocením z minulého zápasu nesmí hrát v dalším zápase, tak Čába Váník už to odnes asi 2x nebo 3x a má za 3 zápasy základů, 2 zápasy z lavičky, 3 góly, 3 asistence a průměrný hodnocení 8,87, prosím bych. Ten kluk je, nevím, je úplně jinde, přestože jeho atributy rozhodně nenasvědčují tomu, že by měl být úplně jinde. Nevyniká v ničem, zakončování 4, přihrávky 5, prostě představivost 5. Nic nenasvědčuje tomu, že by měl sbírat ani goly, ani asistence. Možná těch 157 cm, že ho soupeři ani nevidějí. Možná to dělá svoje, nevím, ale každopádně Čába je tuhle sezónu famózní. Kde se trošku máme problém, je pravá strana, nebo ani ne tak pravá obrana, kde Miro Mikoláš taky fantasticky, 6 startů základu, 3 asistence, 8,22 průměrný hodnocení. Tam to není problém, problém byl opost nad ním, kdy Pida jakoby v pohodě, ale prostě podle mě chce hrát na hrotu, podle mě to křídlo není jeho optimální post a Kelemen 6 zápasů, 1 asistence, 6,82. Není to, co bych si představoval. Takže zkusíme něco novýho. Přivedli jsme toho Pecháčka.
zkusíme něco novýho, nebo novýho, spíš staronovýho. A sice to, že Miro Mikoláš se posune vejš, posune se zpátky na křídlo, tam, kde hrál celou loňskou sezónu, i do stejné role. A Pecháček to zkusí místo něj v obraně. A uvidíme, jak to bude fungovat. Nejlepším hráčem vlastně minulého zápasu s nejvícím hodnocením byl Karsten Ajong. To znamená, že v tomhle zápase ho neuvidíme. A pojďme se asi do toho pustit. Brance teda nastoupí Barat, který zatím s Hudákem se tak nějak střídá. Oba mají solidní známky, 7,8, průměr 7,5. Obrana nastoupí ve složení Pecháček, Polák, Goga, Vlašák. Kornus na defenzivním záložníkovi, před ním Holaň a před ním Adam Zubko. Nalevo nastoupí Tancoš, protože poslední výkon Kostky byl značně přesvědčivý, 6,1, a Tancoš si při těch střídáních docela říká o větší šanci, tak to s ním zkusíme. Napravo nastoupí Mikoláš na hrotu Pida. A pojďme na Senec. Ani nevím, co hraje Senec za soutěž, můžeme se nám dohodnout, třetí liga střed, takže o soutěž pod náma. Měli bychom to teoreticky zvládnout. Hrajeme další zápas až za 10 dní, takže netřeba někoho vyloženě šetřit. Proto jdeme v relativně optimální sestavě, až na Karsten Ajonga. A dost hráčů má takovou, řekněme, proměnlivou formu. Kostka třeba může být v jednom zápase naprosto famózní a klíčový hráč, a v dalším zahraje 6,1. A je tam takových případů víc. Hrajeme ve svých šedivých dresech, ve svých optimálních domácích dresech. Na tribuně nevím, jestli budeme mít úplně domácí prostředí, ale určitě máme dost sil a schopností na to, aby jsme ten zápas zvládli a postoupili do druhého kola, do třetího kola. Tohle je druhý kolo. Sivák, Kiš, Sivák, Špalek. A ještě se vám zapomněl pak ukázat jednu věc. A sice, že Pištič už si vybral svého regena. Takže už máme Martina Pištoru v kádru, Mikoláš. Budeme muset se trošku vzpomenout, jak se zakončuje. Už možná na to zapomněl od minulé sezóny. Takže Martin Pištora už je v kádru. Vybral si středního záložníka. Takže pak mezi zápasama, pokud na to nezapomenu klasicky, tak se na to mrknem. Sivák, Masaryk, Kiš, Michalec, Krocka, Pilát přestřeluje bránu o dobrých 5 metrů. Tak jedem, Slávě, jedem. Co je pozitivní, je, že máme dvě dobrý stoperský dvojce. Ať nastoupí Polák s Gogou, nebo Vaš s Kondou, tak obě dvě ty stoperský dvojce jsou v pohodě a spolehlivý, což jsme loni neměli. Loni jsme měli Polák Koríkov a jakmile do toho se cokoliv stalo a musel místo něj hrát někdo jiný, Kaleta nebo Ištoka, občas jsme tam dávali, tak to bylo špatný. Tak teď jsem v pohodě s jakoukoliv variantou stoperský dvojce. Polák, Goga. Polák jako je takový ten, zase takový ten hráč, který vydá. Blokovaná střela, který popírá všechny předpoklady. Určitě to atributově není hráč, který by měl být náš nejlepší stoper v tuhle chvíli, ale je. Stejně jako byl loňskou sezónu, tak i v téhle sezóně tomu taky nadále. Tohle bylo offside, myslel jsem si to. Vlašák, Zubko, který se tam tak jako nenápadně říká o víc šancí, takže jsem se rozhodl, že v tomhle pohárovém zápase jí dostane. Ještě k tomu přizraní Čaby Váníka. Ale musí ukázat, že ta šance byla zasloužená, to samý tam což. Polák, Kornuc, Pida,
zkouší to z dálky, ale přestřeluje bránu. Zatím jsme si nevypracovali bohužel žádnou vyloženou šanci. Všechno je to takový nenápadný. Polák, Pecháček, nováček v našem kádru, hledá Pidu. Pida hledal Mikuláže, ale to už nemělo moc šancí na úspěch. Gajdošík, Špalek, Kiš, Špalek, Gajdošík. Dává ke golmanovi, Hrivňák, nakopává nahoru, tohle v pohodě se bere Goga, Vlašák. Centruje do vápna Mikuláš. Minulý sezóně zakončoval úplně jinakým způsobem. Ale on se na to vzpomene snad. Kornuc. Oh, co to bylo? Mikuláš se dostal zpátky k balónu. Kornuc. Ale jsme zpátky u stoperů, z ničeho nic. Mikuláš. Hledá Tancoše a vedeme 1-0. Marcel Tancoš, říkal jsem, že si by zaslouží šanci a že by jí mohl chytit za pačesy a vypadá to s ním dobře. A Mikuláš, když to teda nejde gólově, nejde to přes zakončení, tak to půjde přes asistence. A tak jak stejným stylem nacházel Ivanka Maceje v loňské sezóně, tak tentokrát našel Tancoše a vedem 1-0. Návštěvnost 464 lidí. Nevím, jestli to nastane hodně nebo málo, ale myslím si, že nejsme asi úplně nějak extrémně atraktivní soupeř zatím. Jsme nováček ve druhé lize s nevelkou reputací. Takže, že by na nás venku chodili davy, to asi nehrozí zatím. Ale je to tak nějak jako v podstatě klidný zápas, který máme tak nějak pod kontrolou. Nejsme nějak extrémně dominantní, ale zatím nic nenasvědčuje tomu, že bychom měli to nějak zdramatizovat, že by se to mělo, nebo že bychom měli o to vedení přijít. Krocka. Michalec, Kiš. Špalek. Pecháček. Co mi myslí? Dává na Mikuláše. Kornuc. Zubko. Pida. Holaň. Zbrkala zbytečná střela z dálky. Od Zubka bych chtěl vidět trošku větší flair, trošku víc nevyspytatelnosti a nápaditosti. Což třeba přináší do hry Čeba Váník, ale Zubko je takový posouvač, no. Předním, že Čeba Váník je takový Niko Stanču a Zubko je takový Ševčík. Pida, Holaň. Zajímavě pokoušel se hledat Tancoše, myslel jsem, že to bude průnikovka na Pidu, ale on měl trošku něco jiného na mysli. A Tancoš se pokouší dát si svůj druhý gol v tomhle zápase, ale ne úplně povedeně. Přestože jako vidíme v podstatě jenom naše highlighty a nevidíme vlastně nic nebezpečného ze strany Sence, tak XG je vyrovnaný. Jakože v podstatě absolutně vyrovnaný a teď, no. Ničeho nic. Excelentní centrlepka, který našel Michalce a máme to 1-1. Tohle byl centr naprosto world class. No, dobře. Už je XG i na straně Sence. My se musíme probrat. Tam se na lavičce, jestli tam máme někoho, kdo by byl schopný zvrátit osud tohoto zápasu. Ale vlastně v poháru máme 5 střídání, což je pozitivní. Ale ještě musím vymyslet, jak a koho vystřídat. Tak, do útoku tady máme Hečka, který se absolutně nikdy nenašel v této sezóně, ale můžeme ho poslat na Podhrot. Hmm.
No, zkusíme zajímavou taktickou variantu. Mikoláš do obrany. Pecháčkovi to úplně nejde. Pošleme tam huslu, který to má přes nohu. A můžeme tím pádem hrát na dva podhroty. And we will see what's gonna happen. 15 minut do konce. Že by další penalty. Už jsme dlouho neviděli penalty. A možná to tam pak časem začnu směřovat, pokud teda ovšem teď nedostaneme druhý gol. Lepko. Kiš. Sivák. Pilát. Špalek. Gajdošík. Kiš. Lepko. Dobře, Barát. No, ale už to rozhodně nemáme ani zdaleka tak pod kontrolou, jako jsme to měli v prvním poločase. A jako jsme to měli do té doby, než jsem řekl, že to máme pod kontrolou. Já nevím, jestli je hned prodloužení, nebo jestli jsou hned penalty, nebo ještě prodloužení. Jestli mám na lavičce usilovně hledat, kdo umí kopat penalty, nebo jestli je to ještě předčasný. Hrivňák. Myslím, že s tou Šálkovou v tom kvalifikačním kole to šlo okamžitě do penalt. Ale jestli to tak bude i ve druhém kole. Kornut ztrácí balón. Pojď tam. To Barát musí mít. Založíme novou akci. Nákop až za obranu. Pida. Hečko. Oh, hezky. Tak teď jsem myslel, že Hečko spíš vykop krtka, než že by to mělo jít do brány. Ta střela mi přišla absolutně nerazantní a špatná. Ale Hečko s tím krtkem našel i bránu. A vedeme 2-1. Tak pojďme to trošku asi zabetonovat. Ne moc, ale trošku. Can do Hečko na hrot. Takhle. Holáň, co by mohlo být kivadlo. Tak. Já nemám už žádnou jako defenzivní variantu na lavičce, takže tu lavičku jsem úplně nedomyslel. Ale co se dá dělat? Musíme to nějak zvládnout. Nebudu se zatahovat, to není dobrý nápad. To nikdy nevyjde. 89. minuta. Dobře, Vlašák. Pilát. Tajbl. Dobře. Mikuláš. Pida. Kornuc. Hečko. Husla. Ale nevadí, dokud jsou to naše highlighty, je to v pohodě. Už to vypadá, že směřujeme do závěru. 94. minuta. Ještě možná nějaká naděje, ale ne, Husla v pohodě. I dozadu. Tady už to vypadá na konec. Doufejme, je to tam. Jsme ve třetím kole poháru, kde narazíme na koho? Už byl los nebo nebyl? Myslím, že ještě nebyl. Zkoušku Košice z Dolesenec vítězí v druhým. Ne, nevíme ještě, tak až bude los, buď se vrátím zpátky na los, anebo se vrátím zpátky na zápas s Banskou Bystricou. Tak jo, jdeme na los. A bylo by fajn ještě dostat nějakýho, je tady jako k mým překvapení až podivu hodně moc týmů ze čtvrtý ligy. Boleráz, Jarouce, Kolárovo, Královský Chomec. Kolik je týmů vlastně ve slovenský první lize? 10 nebo 12? 12, ne? 12. A v tom losování jich je 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, jestli dobře počítám. 5, 6, 7, 8. To už vypadly 4 prvoligové týmy, aby tam furt jsme. A stejně tak je tam Boleráz. Zvláštní. OK, Kolárovo Trnava, takže Kolárovo to nebude. Prostě stačilo mi jenom nedostat někoho z první ligy ještě. Velké Louce. Mosty v Bratislave. Boleráz. Klidně. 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 Yes. Tak v dalším kole měli jsme štěstí na los a ve třetím kole národního poháru se utkáme s Královským Chlumcem. Královským Chlumcem, který je 12. ve 4. lize východ jich. To by jsme asi, řekl bych, doufám, měli zvládnout. Tak jo, začneme druhou polovinu tohoto videa. Tady u Martina Pištory, u jednoho z mých patronů a zároveň kolegů z firmy, který platí dost na to, aby si zasloužil svého vlastního inžena. Poslal jsem mu asi 3 hráče, myslím, a on si vybral, že chce být střední záložník. A zároveň tenhle hráč měl původně nějaký maďarský jméno a on měl za sebou teambuilding v Budapešti, tak mi napsal, že to je takový příhodný a že já mám rád střední záložníky. Má jednu hvězdičku aktuálně, 4 potenciál. Jestli to někdy bude za stabilní hru za Ačko, nevím, ale určitě budeme jeho kariéru nadále sledovat. To samý je v U19 Julius Psar, kterýmu nabídnu smlouvu a myslel jsem, že už jsem to udělal. Ne, podepsal smlouvu, protože ho nemůžu nabídnout na hostování, jakože je moc mladý ještě, nebo v čem je problém. Nevím, každopádně hned jak to půjde, tak ho pošlu na hostovačku a taky ho budeme dále sledovat. Pokud někdo další chcete svýho regena pomenovat po sobě a mít ho v mým saveu, tak směřujte to na Patreon. Odkaz najdete v popisku. A my se můžeme asi vrhnout na zápas s Banskou Bystricou, až mi manželka si domixuje tady smoothie ve vedlejší místnosti, tak třeba něco uslyšíte, ale zase tak asi hrozný to není. Jdeme na Banskou Bystricu, zítra, myslím, končí přestupový období, máme tady pár věcí rozjednaných, zejména útočníka Dominik Gembický, nevypadá úplně špatně, potřeboval bych asi zvýšit tu konkurenci v tom útoku. Jestli bude na hečka spolehnutí i tuhle sezónu, to těžko říct. A aby to celý táhnul Ajong na svých bedrech, to asi neklapne. Skalku bych ideálně taky poslal někam na hostování, ale nemůžu. A zatím to v něj nevypadá na nějaký výkony velký v Ačku. Ale mu 17, dal jsem mu jednu šanci. Takže možná ho soudím předčasně. Je tady Michalov případně, ale rád bych jako tu kvalitu zvýšil příchodem Gembického. A pak tady mám stopera Očenáše, který je dobrý, regulárně dobrý. Je určitě lepší než třeba Goga, ale musel bych se Gogy jako zbavit, no, protože 5 stoperů je zbytečně moc. A zbavit se hráče, který má za 7 zápasů hodnocení 7,41, je divný. Nicméně Konda je prostě má být hvězdný hráč, bere 160 euro týdně a tak dále, toho se zbavit těžko budu. A o to vás a váš, jak jsem byl upozorněný v komentářích u mého videa, tak taky jako ty atributy má lepší prostě než Goga. Goga je papírově z mýho pohledu nejslabší stoper, který ho máme v kádru, ale má průměrný hodnocení 7,41, takže nevím, jestli o toho Očenáše, jestli ten přestup, i kdyby to klaplo, jestli ho odsouhlasím, to ještě uvidíme.
Plus máme nějaký další hráče na zkoušku, tak se případně nechte překvapit do další epizody, kdo ještě přijde a kdo případně odejde. No a my jdeme na Bánskou. Lubohečko byl tím hráčem, který měl nejvyšší hodnocení v minulém zápase, 8,2, takže tenhle zápas se dá z tribuny. A let's go, jak je na tom Banská? Sedma, ztrácí nás 3 body. Jak jsem říkal na začátku, všechno neuvěřitelně vyrovnaný. Bohužel Čabováník ještě není 100% fit, ale nějak si bude muset snad poradit i bez něj. Nevím, jestli toho zvuka tam chci, nebo nechci. Dáme šanci Michalovovi zase po dlouhý době a tím pádem to chce vzít nějakýho útočníka na lavičku. Hečko to být nemůže, tak to bude Skalka a třeba dostane svoji šanci. Takže nastoupíme se stavě takový tý klasický, protože Pecháček neměl ten zápas úvodní svůj úplně ideální a zahrál 6,5. Takže jsem se rozhodl vrátit Mikuláše zpátky do obrany, Pidu na křídlo a Junga na hrot. Pechance vyzkoušíme na levý obraně a Michalov teda místo Zubka. A to jsou všechny změny, které jsem provedl. A jdeme zpátky na ligový kolbiště. A jdeme si to rozdat s Banskou Bystricou. Nepřestoupil tam Mikoláš? Nebo přestoupil někam jinam, si to pletu. Já myslím, že Mikoláš hraje první ligu, že si to pletu asi. Teda Mikoláš, co to plácám? Ivanko Macej samozřejmě, ne Mikoláš, sorry. Jdem na Banskou. Jao. Je to ten Jao, co byl asi tak 2-3 ročníky FMK zpátky v rezervě Sparty a pak ho všichni kupovali a on mi pamatuju si, že když jsem hrál za Chrudim, tak mi dával strašně moc gólů za někoho, už nevím za koho ani, a tohle vypadá, že asi není on, že to je jiný Jao, jestli tam to byl vůbec Jao, nevím, ale byl to nějaký taky hráč z pobřeží Slonoviny, nějak přišel v podobné vlně jako Simon Deli, jestli se nepletu, ale možná už si hodně vymýšlím. Každopádně spartianský Bčko mělo nějakýho útočníka z pobřeží Slonoviny, který pak byl docela beast pro druholigový kluby. Olejník, pokud někdo si pamatujete jeho jméno, tak mi to klidně napište do komentářů, já se nespomenu, ale to Jao mě nějak jako praštilo do nosu, takže je možný, že to byl Jao, ale tady nám tenhle Jao z Banské Bystrice asistuje na gól Vojťuka a prohráváme v 6. minutě 1-0. Inter Bratislava, out of nowhere. Litovská Štiavnica, tak tam je to asi v pohodě, tam to asi není zase až takový šok. Mikuláš. Pojď Miky, pojď. Tahej to. Mikuláš dá to pod sebe. Kornuc. Ten dá zpátky na Mikuláše. Pida. Hlavičku jenom Hruškovi do náruče. Myslel jsem taky, že Pida bude trošku deadlier. Trošku nekompromisnější zakončovatel. Uhrinket. Co? To asi není Uhrinket, předpokládám. Nějaký Uhrinčat, nebo jak se může takovýhle jméno číst ve slovenštině, kde bude ještě háček, jestli dáme Uhrincat, Uhrinčat. Pro mě je to Uhrinket. Ale když jsem vrátil zpátky k Pidovi, tak očekával jsem, že prostě bude dávat těch gólů víc. Nebo že aspoň bude ty šance proměňovat přesvědčivějc. Zatím se to neděje. Ta pravá strana, no. Nebo právě máme problém trošku s levou obranou a pravým křídlem. Uhrinket.
Olejník. Jo. No, naše forma, jako Senec jsme vyřadili, ale naše forma prostě aktuálně dobrá není. A padáme tuhle chvíli na čtvrtý místo, vlastně už předtím jsme dva ligový zápasy se nevyhráli, teď to vypadá, že to bude třetí v řadě. Mikuláš. Snažil se najít Gogu, nenašel. Polák, Goga, Tancoš, ten to určitě zkusí. Nebylo to úplně zlý, ale taky to nebylo úplně geniální. No, není to Moses Usor. Jestli jste někdo viděl jeho gól teďka. Včera hráli s Puškáš Akademia. Slavě připravený zápas, jestli jste někdo viděl jeho gól, tak víte, o čem mluvím. Pida. Mikiel, pojď si pro ten balón. Máš tam úplně volný prostor. Zběhni si do něj, nestůj tam. Schovaný za hráčem. Mikuláš. Koláš, centruje do vápna, a Jong. Tak mi Martin Pištora psal do komentářů pod minulý video, že má nějakou osobní zkušenost s Karstenem a Jongem. A že nebyla úplně dobrá. Napsal tam něco, že když mám Jonga, takže to přestává sledovat tu sérii. A napsal jsem mu, že poslouchám, že chci slyšet víc a nedosvěděl jsem se nic, takže... Bohužel, nemůžu vám nabídnout žádné pikantnosti. Pechanec, Holaň, Kornuc, Holaň, Michalov, Tancoš, Goga. Jak se týče toho pravidla, že nejlepší hráč nesmí nastoupit v tom dalším zápase, tak musím říct, že jsem sám ze sebe strašně překvapený, že jsem se na to zatím po každý vzpomněl. Protože jsou takové věci, to je taková věc, kterou já jako jsem si myslel, že budu zapomínat, tak nebo respektive se na to vzpomenu, tak jednou za tři zápasy, ale zatím jsem se na to vzpomněl po každý, takže mám ze sebe radost. Jo, no zatím Banská je all over us. Nyní jsme se nedostali k ničemu zajímavému, že by teď? Pida, tak co, potvrdíš moje slova? My fucking god. Vítám Mikuláš v loňský formě, tak už je to 1-2. Bohužel byl tam Pida v letošní formě. A začínáme trošku utahovat. Ale zatím z toho nic gólově nebylo. Matějov. Ikedy. Čermák. Uhrinket. To je těžký. Čí to byl hráč? Těžko říct. Aha, Pechanec je tady. Byl, nevím, na procházce. Neměl 5 metrů kolem sebe žádného hráče. Nula tři. Ještě střel na bránu. Slušný. Ještě střel na bránu. Už pět. Neposkočilo jim to XG nějak úplně podivně. Nevím, možná se pletu. A Jong trefuje jenom tyčku. Po centru od Pechance. No nic, je čas tam asi poslat druhého útočníka. Moc není na co čekat. A nebo kostku jako podhodový hráče na útok. Necháme Mikimu celý křídlo. What could go wrong? ať si tady lítá prostě, jak mu to bude vyhovovat. A ať zařídí nějaký asistence z pravé strany. A Jong! 1-3. Nevím vůbec, jak se to stalo.
Ale Ajong snižuje na 1-3, takže by další Ajong zavolil k dalšímu neobratu. Jak to říct správně, prostě když to není otočka ve skóre, ale vyrovnání. Proto asi žádný hezký slovo není. Ajong se nemýlil, 1-3. Chceme pokračovat se změnama. Mikoláš tady oběhá tu pravou stranu a dvouma asistencema přispěje k tomu, že ten zápas skončí 3-3. Ještě chvilku počkejte, ale... Tak jsme úplně zabili jakýkoliv highlighty, ale pojďme, něco, Mikoláš. Pida! Zase prostě, zase ten instinkt zabijáka prostě neexistuje. Ten kluk si to ještě prostě zpracoval. Ve chvíli, kdy to měl rvát z první, tak on ještě prostě si to zpracoval a tím pádem prováhal tu chvíli, kdy mohl ten gol dát. Pechanec, Kostka, Holaň, Michalov, Mikoláš, Kostka, ne, tohle nebyl highlight, že ne. Pechanec, ještě krásně našel Mikoláže. Kornuc. A teď ta pravá strana je samozřejmě absolutně otevřená. A je tohle červená pro Kornuce. A pravděpodobně konec našich nadějí. Nic, no tak. Holaň bude zatažený tvůrce hry. I guess. Tady to asi víc nevymyslíme úplně. Tož má Kostka 7,1, čím si to zasloužil. Neviděl jsem o něj nic zatím. Tak Skalka. Za Pidu. Pida nám neukázal nic, tak dáme na 10 minut prostor Skalkovi. Pechanec. Goga. Pechanec. Pojď to tady dopředu. Ty vole. Tak teď se nás skutečně rozebrali. A už ten zápas. Dead and buried. 3 góly samozřejmě nedáme. Uhrinket tam docela jako zajímavě orchestruje v tom středu zálohy. Nepředpokládám, že bych chtěl jít do Slavie Košice. Už dost. Já vím, že furt hraju ofenzivně, že furt tam máme díry, ale už se na to vykašlete. Mazan. Ikedy. Matějov. Mazan. Jurčišin, úplná díra, ježišmarja. To je shit show. No tak stoperská dvojice v tomhle zápase úplně nepřesvědčila. I když samozřejmě mají co dělat. Skalka gol, prosím. Michal, Holaň, Kostka, Skalka. Nachází Mikoláže napravo. Miky, Holaň, Miky, Holaň, Kostka, přesně věděl, zase prostě podle toho centru jsem přesně věděl, že ta hlavička bude vypadat nějak takhle, Pechanec, Kostka, úplně nesmyslně přes celý hřiště hledal Mikoláže, nevím, co si o toho sliboval, Polák, Holaň, Michalov, Polák, Holaň, Polák, Mikoláš, Holaň, hledá Kostku za obranou, Kostka otáčí a Jong trefuje jenom náru. To ani není možný podle tohle, to ani nebylo možný podle mě tohle chytit. Prostě když se tohle v realitě stalo, tak to OK, může to napálit do brankáře, ale
Určitě brankář nebude mít připravený košík na to, aby to chytil. Asistent manažera nám radí vystřídat brankáře. No, to je... No, tak jak jsme se loučili u minulého videa s tím, že všechno je krásný, tak teď je dost očividný, že máme na čem pracovat. A že to v tuhle chvíli není úplně sluníčkový. Jsme sice pořád třetí, ale sami vidíte prostě, jak vypadají ty bodový rozestupy. Zápas za 4 dny, další zápas za 3 dny. Krása. Nic, výkon stoperský dvojice v tomhle zápase. Mě trošku napovídá, že asi toho očenáše by nebylo úplně od věci podepsat, protože takovýhle stopera ve druhý slovenský lize se nechat jako proklouznout mezi prsty a nepodepsat ho chce nějakých, když to máte 55 euro týdně, tak přijde mi to jako blbost nechat ho ležet, takže toho asi podepíšem. No a uvidíme, co dál. Tak jo, tak jsme ve třetím kole poháru, kde máme Královský Chomec, což asi zvládnem, doufám, předpokládám, měli bychom. Takže další video je jasný, tím pádem bude to 4. kolo poháru plus nějaký ligový zápas k tomu. Mělo by to být někde tady, takže Michalovce jsme viděli, takže to ne. Takže si dáme buď Podbrezovou nebo Liptovskou Štiavnicu podle toho, na co to bude líp navazovat. Není moc co lajkovat asi v této epizodě, výkon s Bánskou byl strašný. A my jdeme, ale stejně lajkujte samozřejmě. Máme taková řešnická. No a my jdeme potrénovat, aby jsme byli ready na Půchou za 4 dny. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau. Na závěr bych ještě chtěl vás všechny poprosit o like na tohle a všechny budoucí a všechny minulý videa. Každý like, každý odběr je důležitý a pomáhá rozvoji tohohle kanálu. Pokud jste to dokoukali až sem, moje video má v průměru 3/4 hodiny, takže pokud jste se dostali až sem, tak to znamená, že se vám asi moje tvorba líbí a proto zanechte like, odběr a jestli to neuděláte, tak si vás najdu. A na úplný závěr bych rád poděkoval všem svým patronům, takže Petr Amešný, Julius Psár, Martin Čermák, Lukáš Němec, Péťa Jelínek a nejnovej taky Martin Pištora. Kluci, moc vám všem děkuju za podporu, hrozně si toho vážím. A pokud by někdo další z vás mě chtěl na Patreonu podpořit, tak link najdete dole v popisku. A to už bude úplně všechno pro dnešek a uvidíme se příště. Čau.